protože jsem vám slíbila knížku, která se jmenuje Houslistka s osvětěmi, taky tady pro vás taky mám. Houslistka s osvětěmi je knížka, kterou napsala Ellie Midwoodová, zase se můžete podívat. Tady je takhle takový obrázek. A tato knížka je, bych řekla, podle mého názoru spojení krásy a hnusu v jednom, protože lépe bych to asi vyjádřit nedokázala. Pojednává o slavné vídeňské houslistce Almě Rose. Alma Rose je vlastně vídeňská houslistka, která teda pracovala ve vídeňské filharmonii se svým otcem. A poté, co vlastně do Vídně vtrhli nacisti a děli se tam takové věci, že Židy vlastně transportovali teda do koncentračních táborů, třeba do Osvětimi, tak ona se teda rozhodla, že uprchne do Holandska a její otec teda skončil v Londýně a ona se rozhodla, že uteče do Holandska, kde se nějakou dobu skrývala u svých známých před gestapem, ale bohužel byla teda zatčena, protože se snažila potom uprchnout přes Francii nějak do Švýcarska a bohužel teda jí jako zatkli a skončila ve francouzském transitním táboře, odkud jí teda deportovali do Osvětimi, do koncentračního tábora. Tak. A ona tam právě je v takzvaném experimentálním bloku, kde doktor Glauberg vlastně a dělá takový pokusy se ženama, kdy provádí operace, které se jmenují neinvazivní sterilizace, kdy jim teda odstraňuje nějak vaječníky. A ona tam teda nějakou dobu je a protože vlastně teda hrála na ty housle, tak požádá jejich dozorkyni Martu Hellingerovou, aby jí sehnala housle. A ona se jí ptá, jestli je houslistka a ona říká, že jako tak trochu je. No a taky se ženou právě ty housle a ona tam pro ty ženy v tom experimentálním bloku začíná hrát na housle a pořádá pro ně takový jakoby minikoncerty a je to tam popsaný, že opravdu v té hrůze, která tam probíhá, kdy vlastně ty pracovníci, ti SS-meni tam střílejí ty lidi v mnoha případech a nějaký privilegia tam mají jenom vězni, který opravdu se k tomu nějak dostanu, jako třeba ona, protože je teda houslistkou. Jo, a protože ona tam teda pro ně pořádá tady tyhle ty koncerty, tak ona jí vedoucí toho ženského tábora, ten tábor se jmenuje Březinka, tak ta vedoucí, která se jmenuje Maria Mandlová, tak jí jmenuje dirigentkou, dirigentkou ženského sboru, který tam vlastně hraje. Ten sbor tam hraje, když vlastně třeba ty vězni chodí na nějaký ty nucený práce. Když probíhají ty vlaky, když přijíždějí, vyvozují ty lidi, tak vlastně ty ženský tam k tomu hrajou. Jo. A ona právě jmenuje dirigentkou a vedoucí tady toho hudebního bloku. Jo. Dostanou takové svoje ubytování a začínají tam teda žít. A ona, ta Alma Rose, zjišťuje, že vlastně přes tady to, že ona bude udržovat ty styky tady s těma vedoucíma a tím, že teda bude tou dirigentkou, takže se může dostat ke spoustě věcí a může i ty děvčata z toho hudebního bloku teda zachránit před smrtí. Protože tam probíhají takové věci, jako jsou selekce, kdy teda je tam doktor, který se jmenuje Mengele, který je teda docela známý. Určitě jste o něm možná mnozí z vás už jako slyšeli. Byl to vlastně doktor koncentrační táboře, který teda původně byl někde ve válce a protože ho teda zranili a nějak už nemohl bojovat, tak právě on skončil tady v tom koncentračním táboře po Osvětimi a on tam vlastně dělal takový pokusy s lidma, třeba pokusy i s dvojčatama, nebo co bylo známý, tak vlastně snažil se změnit třeba dětem barvu duhovky v očích a podobně a potom vlastně třeba i ty jejich oči posílal do Berlína, do nějakého výzkumního institutu. A byly to takovéhle hnusné věci, říkalo se mu Anděl smrti, mě v té knižce teda hodně zaujalo. A ona i k tomu doktorovi třeba a k mnoha k těm SS-menům, tady k těm vedoucím toho tábora, snažila se s nima vybudovat takový jakoby přátelský vztahy, protože vlastně k tomu měla možnosti, jo, protože byla tou dirigentkou a tou vedoucí toho tábora, tak se s nima snažila udržet takovýhle jakoby vztahy. A potom vlastně oni třeba dostávali víc jídla, dostávali třeba balíčky, jo, který jim posílali zvenku nebo od Červeného kříže. Jo, a třeba ty ženský, který byly teda áriky,
který teda nebyly židovky, tak jim vlastně posílali třeba balíčky teda zvenku. Třeba je tam potom popsaná situace, kdy v tom koncentračním táboře takovou běžnou nemocí, která tam byla, byl teda tyfus. A je to tam popsaný docela odporným způsobem, kdy oni teda měli třeba ten hudební blok, ten orchestr hrát třeba na těch ošetřovnách, kde teda leželi tady ty nemocní. A teď oni tam třeba přišli a tam vlastně, když teda neměli už třeba pro ně postele, neměli kam je umístit, protože tam bylo šíleně moc nemocných, třeba tím tyfem, jo, protože to šířili běžně třeba vši. Tak oni tam opravdu leželi třeba na zemi, na kamenných podlahách, prostě na hromadách ty těla, prostě tam takhle umírali. Potom je normálně naházeli jako do nákladňáku, odvezli do krematorií a tam prostě ty lidi poslali teda do plynu a následně potom je spálili. Jo, takže jako tady to tam je popsáno opravdu odporným způsobem. Ta knížka je šílená a zároveň je krásná, jo, protože říkám, že je to jakoby spojení krásy a hnusu teda v jedno. No, a ona, protože je teda dirigentkou toho ženského orchestru, toho hudebního bloku, tak se tam seznámí s klavíristou, který se jmenuje Miklós, je to maďarský klavírista a hudební skladatel a oni se tam do sebe zamilují. A tady ten klavírista právě učí některé ty děvčata z toho jejího hudebního bloku hře na klavír a na další hudební nástroje. A oni se tam do sebe zamilují a slíbí si, že spolu odejdou, až potom následně bude ten tábor osvobozen, takže spolu prostě odejdou, až skončí válka. No. Jenomže tam dojde k takové věci, že dostanou vlastně z Berlína příkaz, že mají splinovat de facto všechny maďarský židy, který tam teda následně přivezou. A ten Miklós, ten její přítel, s kterým ona se tam seznámí, je následně teda zabit. Oni ho teda pošlou do plynové komory, spálí ho, zabijí ho. A ona, protože s tím potom nedokáže žít, tak si někde opatří jed. A teď já si nespomenu, jak se ten jed jmenuje, ale získá ho tam prostě od jednoho vězně z takového oddělení, který se jmenuje Kanada, to jsem vám ještě neřekla, protože tam je takový oddělení, který se jmenuje Kanada, protože to tam prostě funguje tak, že ten doktor Mengele dělá vlastně ty selekce a vybere ty lidi, který následně teda potom pošlou do plynu. Ty lidi, když vlastně tam přichází, tak jim tam vlastně řeknou, že jdou do sprch, že si tam mají odložit věci, aby je teda potom našli, že jdou do sprch, dají jim dokonce třeba ručníky a mýdlo, ano, a ty lidi v domnění teda, že se jdou sprchovat, tak tam prostě do té plynové komory vlezou, oni tam na ně pustí plyn a než oni se vůbec snažijou zpamatovat, co se stalo, tak oni tam taky zabijou, že jo. No a následně potom je tam pálí teda v pecích v těch krematoriích. No a vlastně ona prostřednictvím právě oddělení, který se jmenuje Kanada, což je vlastně oddělení právě, kam putujou ty věci všech těch mrtvých lidí, putujou do té Kanady, oni je tam potom následně ty vězni v té Kanadě třídí, to znamená, že jsou tam oblečení, kabáty, boty, kalhoty, další věci po těch mrtvých lidech a kšeftuje se tam s tím. Jo. Neuvěřitelným způsobem tam funguje korupce, to znamená podplácení těch SS-manů, to znamená, že vy jim dáte, nebo ty lidi jim něco dají, oni jim zase za to něco dají, směňují tam různě tady ty věci z té Kanady, ty věci po těch mrtvých lidech. Jo, takže tady to tam probíhá opravdu ve velký míře a ona se právě prostřednictvím nějakého toho vězně z té Kanady dostane k jedu a sežene si nějakou lahvičku teda s jedem a otráví se, protože bez toho klavíristy, do kterého se teda zamilovala, bez toho Miklose, bez toho maďarského hudebního skladatele a klavíristy nedokáže žít. A končí to tam tak, že vlastně oni to její tělo vystaví tam někde na ošetřovně a lidé se tam s ní chodí teda loučit, protože ona tam byla strašně oblíbená, protože vlastně tady tím, jak ona udržovala tady ty vztahy s mnoha lidma, tak i s tím doktorem třeba Mengelem, který byl teda známý tím, že se opravdu neštval, říkali mu anděl smrti a opravdu prostě dokázal třeba celý blok poslat do toho plynu, tak prostě ona se tam prostřednictvím tady toho takhle jakoby proslavila,
že právě jakoby ty lidi ji měli strašně rádi a byla strašně oblíbená a nejvíc ji měli v oblibě ty její svěřenkyně z toho hudebního bloku, protože ona byla teda známá tím, že byla strašně tvrdá učitelka a nutila ty holky hrát tak dlouho, až jim teda krváceli prsty. Jo, ale naučila je to, protože dala tomu doktorovi Mengelemu teda slib, že je naučí hrát, protože on už chtěl spoustu z nich poslat do plynu, protože byli nakaženy tyfem. Ale ona je teda zachránila je a opravdu dokázala to, že jí tam strašně lidí mělo rádo. Jo, takže tady to je zhruba tak jakoby stručný děj tady ty knihy a ta kniha je opravdu hodně drsná, asi jako bych řekla, že jako na tady to téma jsem ještě zatím teda žádnou nečetla, ale jakoby, že takovou, která by na mě takhle hluboce působila, jsem asi nečetla zatím knihu žádnou a tady tuhle tu houslistku se světím, já bych určitě všem doporučila. Je to opravdu do jistý míry šokující, že se takovýhle věci vůbec mohly dít, ale děli se a jako myslím si, že říkám jako na to, aby my jsme si vážili toho, co teda máme, nebo konkrétně teda na mě to tady v tomhle působí teda dost, jo, protože jsem říkala, pane bože, na co my si stěžujeme, když jako někde se dělo tady tohle a my můžeme rádi být, že máme jako střechu nad hlavou a jídlo a tak, protože mnoho lidí to nemělo a třeba i nemá. Jo, takže houslistka s osvětimi, Eli Midwoodová, přečtěte si, bezvadný. Jo, takže se zatím mějte hezky a ještě něco jsem chtěla, nějakou knížku, že bych vám doporučila, ale uvidíme, ještě si to rozmyslím a něco zase hodím. Tak ahoj!